Vánoce, Vánoce přicházejí. Vlastně už tak trochu odešli, ale to nevadí. Doma pořád dojídáme cukroví, přibrali jsme minimálně několik tun a v telce jsme viděli strašně moc vánočních filmů. A nebo také ne, kdo dnes kouká na televizi, že jo? V každém případě zde přinášíme top 5 vánočních filmů. Ovšem, nečekejte žádné popelky. Náš výběr jsou netradiční klasiky. Proč nehrají preceptoré? Hrajte! Páté místo, Grinch. Kde si v dáli, kde si tam, kde popadávají sněhové vločky, leží kdosice. Tam žijí kdovíci, mírumilovní lidičkové, kteří ze všeho nejvíce milují Vánoce. A pak tu žije také Grinch, zelená nevrlá potvůrka, která Vánoce ze srdce nenávidí, ale chová roztomilého psa. Ne, fakt. Kdo z vás by neznal tuhle klasiku natočenou podle knihy doktora Seuse? Hlavní roli našeho zeleného Dary by nezapomenutelně stvárnil Jim Carrey, který této postavy vtiskl neopakovatelnou podobu. Jasně, je to ještě novější animovaná verze s Benedictem Cumberbatchem, ale to zkrátka není ono. Hraný Grinch vám vykouzlí úsměv na tváři a proměna hlavního hrdiny vás naladí vánočně tak jako málo co. Čtvrté místo, Klaus. Minulý rok vznikl přelomový animovaný film, prostě nazvaný Klaus. A nenarážíme tady na našeho bývalého prezidenta. Také to nebyla jen origin story nejznámějšího tlouštíka, který si potrpí na červenou. Byla to cesta hlavního hrdiny, který se stal z nadutého floutka svědomitým člověkem. Tento animák je prostě výjimečný, a to nejen svou neotřelou animací, která je doslova přelomová. Vyprávění vás uhrane v úplně stejné míře. Pokud máte Netflix, není nad čím přemýšlet. Pohodlně se usaďte na gauči a vychutnejte si tento kouzelný zážitek, který ve vás probudí nejen vánočního ducha, ale i celou řadu nejrůznějších emocí. Třetí místo, Rolničky, kam se podíváš? Co všechno byste byli ochotni udělat pro jeden jediný vánoční dárek? Dali byste pěstí Sobovi, nebo snad běhali po městě a prali se s pošťákem? Přesně to totiž udělá Arnold Schwarzenegger, který nutně potřebuje sehnat hračku oblíbeného superhrdiny svého syna Jamieho. Jenže Turboman už je vyprodaný, a tak nebohému tatínkovi nezbývá, než prohledat každý kout města. Do cesty se mu ale připlete pošťák Myron. A honička o to, kdo vytoužený dárek nakonec získá, může začít. Z tohoto filmu vánoční atmosféra vyloženě sála. Tvůrci se ale nebáli příběh vyhnat až do absurdních rovin. Ono, kde jinde uvidíte Arnieho, jak v superhrdinském obleku poletuje nad městem. No, poletuje. Spíš tříská hlavou o všechno, co se mu připlete do cesty. Put that cookie down! Now! Druhé místo, Pelíšky. Tady už jde opravdu do tuhého. Druhá příčka se nám z první pere o největší vánoční film. Nakonec jsme se ale rozhodli a druhé místo naší top 5 zaujala hořkosladká komedie, která by neměla každoročně chybět v jakékoliv české domácnosti. V průběhu Vánoc máme příležitost sledovat eskapády rodiny Šebkových. Otec Šebek vede přísnou rukou svého syna, který ovšem chce rebelovat proti systému. Přijíždí příbuzenstvo, zejména maminka a bratr, který se rád sází. Do docela poklidného dění ale zasahují události končícího roku 1968. Scény z Pelíšku jsou dodnes legendární. Řeší se boty i skleničky od soudruhů z NDR. Co by mě vlastně zajímalo, kde udělali chybu. Možná se už měli na ten past vykašlat. A komu tím prospějete, co? Svou pověst má i ohnivý přípitek Maršal Malinovský. Nicméně tím nejlepším a zdaleka nejvtipnějším jsou výbuchy souseda Šebkových, veterána Krause, kterého bravurně stvárnil Jiří Koret. Pojď mi to povědět sám, ty koněvé! Hlavně prosím, nevařte na Vánoce noky, teda knedlíky. No vidíte, už v tom taky máme bordel. Proletáři všech zemí, byli jste si prdel! První místo, Anděl Páně. Jiří Strach je jeden z nejtalentovanějších českých režisérů a herců. Právě on stojí za pohádkou, která tak úplně pohádková není. Dodnes netušíme, jak se Jirkovi povedlo zvolit a dobře zpracovat tak dokonalé zasazení a námět. Nešikovný a poněkud přestárlý anděl Petronel dostává od Boha za úkol hlídat nebeskou bránu. V tom mu pomáhá a nebo spíše škodí jeho škodlivý pekelný kamarád Uriáš. Sled událostí nakonec našim nešťastníkům vynese pobyt na zemi a
úkol, jehož nesplnění by mohlo Petronella připravit o jeho místečko v nebi. V průběhu filmu se seznamujeme s celou řadou bizárních postaviček, které se pohybují v nádherně zastižených Čechách. Petronellovi v jeho počínání pomáhají snad všichni svatí. Nebe Assemble! Vánoční atmosféra a vtipné momenty by se v tomto filmu daly krájet. Nesmíme ale zapomínat ani na druhý díl, který si tentokrát vzal na paškál Mikuláše, ten byste také neměli vynechat. Tak to byla naše vánoční top 5. My vám za celou redakci Nerdfixu přejeme šťastný nový rok, snad bude lepší než ten uplynulý a nezapomeňte na lajčíček, odběrejíček a zvonečíček, ať vám z našeho kanálu nic neunikne ani v roce 2021.